Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je tady zase pondělí, to znamená pořad nad dopisy posluchačů. Já vás u něj srdečně vítám. Nejdřív bych se chtěl zmínit o dopisech nebo mailech, které mi přišly v průběhu času, a některé jsem zmiňoval, některé jsem neměl čas zmínit, tak se o nich zmíním dnes. V první řadě se jedná o to, že mi posluchač Ivo z Mladé Boleslavy napsal mail, který byl docela, řekl bych, ošklivý. On mi tam napsal, že když mám pořad s hosty a po přestávce jsou druhá část je určená vám, tedy na interakci, takže si dovoluji dávat hostu ještě otázku já. A on mi tam napsal dost nevybíravým způsobem, měl byste říkat, že kradete nám čas v pořadu. Tak jenom bych chtěl upozornit, já nikomu nemůžu krást čas. Tento pořad a všechny pořady, které vysíláme, jsou pořady Svobodného rádia. A my rozhodujeme o tom, jaké bude dramaturgické složení toho pořadu. A jestliže máme hosta, a je to jedno, jaký je to host, a nestihneme v první hodině všechno probrat, všechno, co jsem měl připraveno, protože na každý pořad se musím velice pečlivě připravovat, aby se nestalo, že nám dojdou otázky a témata, to je dost náročná práce, tak mám plné právo i v té druhé polovině pořadu položit hostu otázku. Takže nikomu ani panu Ivovi nebo Ivanovi Ivovi nekradu čas. Já pouze poskytuji prostor vám, posluchačům našeho rádia, abyste mohli položit otázku nebo připomínku k našemu hostovi. Ale nekradu ten čas, to si musí uvědomit. Každý si musí uvědomit, že my máme určité dramaturgické schémata. A u těchto schémat musíme zůstat, aby se nestalo z toho to, co se stává někde jinde, že to je cochcárna, kecárna. To já nemůžu připustit a nepřipustím. Otázka druhá je, že mnozí naši hosté, to platí na Tomia Okamuru, ale i na další hosty, odpovídají velice obšírně a dlouho, takže se těch otázek nebere tolik. Druhá věc, kterou bych se chtěl zmínit, je způsob telefonování. Když vy, vaši posluchači, zavoláte a máte puštěné rádio a slyšíte, že hovoří host, tak musíte si uvědomit, že všechna elektronická média, včetně České televize, BBC a vůbec všechna elektronická média, tedy i Svobodné rádio, má zpoždění, protože to, co vy slyšíte ve svých počítačích, tak jsme řekli před 30 vteřinami. Takže následující by měl být ten mechanismus toho volání tak, že vy zavoláte a já vás vemu, až dohovoří host. Protože někdy se mi stává, že ten telefonát vemu a ti hosté, kteří to znají, tak jsou disciplinovaní a mlčí a čekají, až je vyzvu, protože si uvědomují, že to musí ten host doříci. To je ideální řešení. Pak jsou tady případy, a to bych chtěl poprosit, aby se to nedělo, že pokud host hovoří a má delší téma a někdo tam neustále vyzvání, tak ten telefon na tom mixážním pultu je zařízený tak, že to vypíná po určitých vteřinách. A ten člověk volá neustále, neustále, neustále a je to slyšet to pípání v tom rádiu. To je také špatně. Tím, že tam neustále voláte dokola, se do vysílání nedostanete. Zkrátka a dobře je to jako ve všech podobných typech, ve všech rádiích, že holt někdo má štěstí, že zavolá a zrovna se do toho trefí a někdo se nemůže dovolat.
Já osobně poslouchám rádio jenom v autě a tam poslouchám country rádio, protože já mám rád country muziku. A tam, když jsou pořady pro posluchače, tak je to ten samý problém, že jsou tam lidé, kteří říkali, já tam volám 3 neděle každý den a teprve jsem se dovolal. Je to právě z tohoto důvodu. Za prvé, oni tam berou také SMSky střídavě, stejně jako to dělám já, a mají tam stejné problémy s těmi lidmi, jako máme my. Ty pořady, do kterých voláte, tak jsou určený pro naše hosty. Mohli jste si všimnout, že já se s těmi našimi hosty nehádám. I když mám třeba na něco jiný názor, nebo mám jinou představu, nebo postoj, tak je právo toho hosta říct si svůj názor a já se nechci v rádiu hádat. Lidi, se kterými bych se dostal do konfliktu, si prostě neberu do vysílání. A potom tady je tento pořad, kde já ty své postoje mohu vysvětlit. Tak to jenom na tu vysvětlenou s tím telefonováním. Další věc, která se děje a který mi píšete, víte, já tuhle tu práci dělám hodně dlouho. Již dříve jsem dělal v jiném rádiu, ještě než vůbec byly elektronové tyhle ty rádia, tak teda svobodné rádio, tak před 15 lety jsem byl v jiném rádiu a jsou to stejné, naprosto stejné problémy. A proto bych chtěl poprosit všechny vás, kteří si myslí, že by to dělali líp, tak aby si uvědomili to, co říkal o těch kriticích té práce, třeba herecké, rádiové, teda moderátorské, co říkal Jan Very. Mimo jiné, já jsem měl v životě to štěstí, opravdu velké štěstí, a kdybych 100 let žil, tak na to nezapomenu, že jako mladý kandidát jsem měl možnost přímo v bytě pana Vericha a s jeho manželkou si povídat, dělal jsem z toho do novin rozhovor. A od té doby si pana Vericha neskutečně vážím, protože to byl jeden z nejmoudřejších lidí, se kterými jsem se v životě vždycky setkal. A setkal jsem se s hodně moudrými lidmi. A pan Verich vždycky říkal, kritik čehokoliv je člověk, který přesně ví, jak by to měl dělat, kdyby to byl uměl. Takže to je pro vás vzkaz pana Vericha z hereckého nebe, když se nám snažíte vysvětlit, že to děláme špatně, že bychom to měli dělat jinak a že bychom to měli dělat tak, jak si to vy představujete. Tak jenom pro vás, vážení přátelé, ty, kteří píšete tyto návrhy, já na ně většinou neodpovídám, když už je tedy mám čas přečíst, protože těch mailů chodí hodně, takže se omlouvám všem, že neodpovídám všem, ale to se opravdu nedá. Já vám jenom řeknu, že teď přes víkend mi sem přišlo, tady to vidím, 695 mailů. Od pátku do dnešního odpoledne 695 mailů. Umíte si představit, kdybych měl na každý mail odpovídat jenom 2 minuty, spočítejte si to. Nelze to. Já jsem rád, že mi píšete, snažím se opravdu, co mi čas dovolí, tak se snažím odpovídat, snažím se být vstřícný, ale zkrátka se to nedá stihnout. Nedá se to stihnout. Další věc, které bych se chtěl zmínit, že vy kolikrát píšete tipy na lidi, které znáte a které jste někde potkali třeba na nějakých přednáškách a že by, myslíte si, že by mohli být tady u nás v rádiu přínosem. Já nejdu cestou, jakou některé ty média alternativní jdou, že berou všechny, kdo jim někoho doporučí, protože se potom může stát, jako se to stalo už 2x, že ne u nás, tedy právě z toho důvodu to nedělám,
že tam přišel člověk, který tam byl nasazený. A ti lidé, kteří neznají novinařinu a nevědí, že se musí identifikovat toho člověka, ověřovat, tak si ho tam vzali a ukázalo se, že nalétli, že z toho měli problémy. Z tohohle důvodu si vybírám naše hosty sám a většinou ty, kteří jsou notoricky veřejně známí, právě abych se vyvaroval té chyby, že by se mi sem někdo nacpal, třeba nějaká novinářka, která se bude vydávat za něco jiného a pak to rozmajzne, jak jsme pitomí, že jsme ji nalítli. Tak právě proto já o výběru našich hostů si rozhoduju sám. Tady jste se mi taky, kdy tady bude pan ombudsman. Už jsem s ním hovořil třikrát a vždycky se mi omluvil, že je moc a moc vytížený. A nevím, jestli bude mít Skype, protože jsem se ho na to zapomněl zeptat, ale můžu vám slíbit, že tento týden mu budu znova volat a budu se ho snažit aspoň po telefonu a aspoň na hodinku do našeho rádia nějakým způsobem přemluvit, aby tady vystoupil, a chtěl bych se ho ptát právě na ty problémy, které musí řešit v té funkci ombudsmana. Další. Jsou tady naši hosté, kteří například pan Vyskočil, herec Ivan Vyskočil, nebo politolog pan Zbořil, kteří nechtějí vystupovat po Skypeu. A vzhledem k té nešťastné a šílené koronavirové epidemii, tak proto my sem hosty nezveme a děláme to jenom korespondenčně, to znamená přes Skype. Takže jakmile to snad pomine a budou moci jezdit k nám do studia, tak opět budou zváni. Takže to jenom na vysvětlenou. Všichni ti, kteří si udělali Skype, jako třeba Tomáš Vandas, který ho neměl, odmítal ho, ale kvůli možnosti vystoupit opět na Svobodném rádiu si ho založil. Takže takové lidi samozřejmě zvu. Ale jsou lidé, kteří když s nima hovořím, řekli, já ten Skype nechci. A právě proto, že já naprosto odmítám předtočené pořady. To jsou pořady, které jsou málo sledované, když posluchači nemají možnost reagovat, když posluchači nemají možnost být v kontaktu s tím hostem, tak ten pořad je v podstatě o ničem. To si mohou přečíst jejich názory a vysvětlování a postoje někde v novinách nebo někde jinde. Proto já nedělám předtočené pořady. A pokud ten člověk nemá Skype a odmítá ten Skype udělat, tak bych musel vzít telefon, studiový telefon, a tím pádem by se vyrušili jak telefonické hovory, tak i SMS-kové dotazy, protože když ten telefon je v chodu, no tak to nejde ho vypnout a zase přečíst dotaz, zase zavolat, to nejde. Takže musíme vydržet. Já doufám, že ta karanténa a že to šílenství okolo toho koronaviru, že by pomalu mělo ustupovat, protože už jenom kvůli tomu, že spousta lidí, kteří by rádi vystoupili u nás a nechtějí Skype, už z principiálních důvodů, sledování a podobně, šmírování, tak ty teď uslyšet nemůžete. Protože opravdu já nechci, za prvé nechci, aby jsme byli ohroženi my, a nechceme, abychom eventuálně ohrozili naše hosty. Takže my to pochopte a všichni ti, kteří jsou ochotní s tím Skypem pracovat, tak ty tady uslyšíte. Tak, ještě jsem tady měl jeden takový mail od naší posluchačky, které se nelíbilo, že hořekuju nad svým věkem. Bylo to v pátečním pořadu s Petrem Hamplem. Já jsem tam totiž řekl, a můžete si to najít na archivu, to je, že pouze jsem řekl, že jsem v té nejvíc ohrožené skupině seniorů, protože ti mají už za ten dlouhý život
nějaké choroby, vyšší tlak, cukrovky a další choroby, které snižují imunitu a tím pádem zvyšují nebezpečí onemocnění koronavirem a ještě navíc by to mohlo mít pro ty seniory fatální důsledky. Tak paní se zdálo, že hořekuji napsala nad věkem. Tak to není. Ještě mi dávala radu, abych pil do polosita, jed do polopita a cigarety dal nepříteli. Jez do polopita, pí do polosita, tím se řídím řadu let. Nemám nadváhu, spíše podváhu, protože opravdu nemám, já za to nemůžu, ale já nemám rád obezní lidi, mě obezní lidi vadějí, takže já obezní nejsem, spíše naopak. A protože neholduju ani popíjení alkoholických nápojů a nejvíc piju teď v poslední době, si občas dávám vychlazenou kolu, protože ona má dezinfekční vnitřní účinky, tak ty cigarety jsou jediná neřest, kterou mám a nehodlám se jich zbavovat, protože mi to chutná. A je to o toleranci. Já toleruji lidi, kteří jsou vegetariáni, je to jejich vůle, tak je toleruji. Já toleruji i sexuální zaměření lidí a hodnotím ty lidi nikoliv podle toho sexuálního zaměření, ale podle jejich úrovně. A mám mezi lidmi s jinak orientovanými řadu skvělých kamarádů a přátel. Viz Zdeněk Chytra, to je jeden z největších kamarádů a přátel z Svobodného rádia. A vůbec mám nevadí, že je jinak orientovaný. A zrovna tak já jako agnostik toleruji lidi, kteří jsou až bigotně věřící. A ptám se tedy, proč nekuřáci nechtějí tolerovat svobodnou vůli kuřáků. Já si to kouřím za svý peníze, ničím si svoje vlastní zdraví, nikoho tím neobtěžuju. Já jsem si nikdy v životě, a to ještě když se nezakazovalo kouřit, tak jsem si nikdy v životě nezapálil tam, kde jsme byli třeba na návštěvě u nekuřáku, protože by mi to ani nechutnalo. Takže jsem byl velice tolerantní. Tak proč pro Boha nejsou všichni tolerantní i na druhou stranu? A nekuřáci ve vztahu ke kuřákům jsou nejenom netolerantní, ale doslova militantní. Doslova militantní. Takže to bylo jenom ještě k tomu, co jsem chtěl říct. A teď bych chtěl, než se pustíme do... Jinak musím vám jenom připomenout, já na to vždycky zapomínám, můžete volat, telefon je zapnutý. Telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý, můžete volat nebo psát SMSky, protože to je váš pořad a pro vás. Takže, tak a ještě jsem chtěl říct jenom jednu věc. Už jsme tady s našimi hosty některými hovořili o tom, že v rámci toho koronavirového šílenství, protože pustíte si televizi u nás, teda je to velice, velice zřídka, velice zřídka. Otevřete si rádio, otevřete si internet a vyskočí na vás koronavir. Já už se bojím jít na záchod, aby neotevřel Pekinko a nevyskočil na mě taky koronavir. Tak a k tomu se vrátím po telefonátu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Teď už vás slyším, vážený pane Kapele. Tak, jsem to dal dohromady. Super. Já chci hlavně pozdravit posluchače Svobodného rádia a chci říct, za ty roky, co poslouchám Svobodný rádio, tak to, vážený pane Kapele, děláte skvěle. Držte si ten svůj rytmus, svoji svobodu, tak, jak to děláte na Svobodném rádiu, protože měli jsme tady i posluchače, s kterýma se, jsme se rozešli jakoby v dobrým, jo, ale už prostě nebudou hosty Svobodného rádia. A bylo jich X, jo, protože vždycky je tam nějaká zrada. A jak jste říkal vy, člověk jednou zradí a člověk si udělá o něm názor a
nepotřebuje prostě potom vis Josef Doležal a tak dále. Tam to bylo podruhý, díky Srničce a taky to takhle skončilo. Takže já chci jenom říct, že opravdu je to skvělý. Máte skvělý hosty jako Svobodné rádio, vůbec absolutně bych to neměnil. A tu rodinu Svobodného rádia to upevňuje. Jo? Upevňuje to, že se známe mezi sebou, že prostě ty hosté jsou tam častěji, takže můžeme jejich názory a jejich myšlenky více střebávat a je to super. Já s těma hostama jsem teda osobně maximálně spokojen. Jak jste říkal i vy, je to ohromná práce prostě udělat pořad, aby bylo o čem mluvit. A opravdu já chci jenom poděkovat a děkuji Bohu, že pořád vysíláte a pořád máme Svobodné rádio. Děkujeme, Pepo. A zdravím celou rodinu Svobodného rádia a držme spolu a porazíme i ten koronavirus. A teď moje nejmladší dcerunka vám chce říct ahoj. Tak až řekne ahoj. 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 Mějte se dobře. Mějte se dobře. Hlavně ty se měj dobře. Tak jo. Pepo, díky. Oni ještě lítají na zahradě. No, bude tě hezký. Tak přeju krásný večera. Zatím, naschle. Tak já teďka se dám do toho mailu. Dobrý den, vážený pane Kapale. Srdečně zdravím vás, tým Svobodného rádia, vážené hosty a posluchače. Reaguji tímto na pořad s panem Tomiem Okamurou, kam ke konci zatelefonoval pan Otoman Zlínský. Nejapným způsobem napadal jak pana Okamuru, tak některé členy SPD s tím, že jim vyčítal vystupování na SVCS. Týkalo se to zejména pana Foldiny a Kobzy, jemuž se dokonce nestyděl napadat jeho soukromí. Pan Okamura zareagoval výtkám pana Zlínského velmi slušně a s nadhledem. Nedalo mi to a tak jsem si jméno pana Otomana Zlínského dala do vyhledavače a našla jsem záznam jeho rozhovoru na SVCS s panem Jirkou ze studia Klatovy ze dne 9.2.2019. Tento záznam vám přeposílám a posuďte sám. Úplně mě mrazilo, jak se pan Otoman Zlínský choval k volající paní Janě, která cirka po jedné minutě do pořadu zatelefonovala. Ta neúcta ke starší osobě a zvlášť ženě to bylo hodně přes čáru. Na mě pan Zlínský moc dobrým dojmem nepůsobí. Nevím, co si o tom člověku má myslet, zda je to jen nějaký chvástavý hnidopich, který neumí oddělit zrno od plev či provokatér. A už vůbec nechápu, proč napadá jedinou vlasteneckou stranu, které se podařilo dostat do parlamentu a nedělá nic jiného, než že urputně hájí zájmy nás občanů. Tato 30. léta demokracie, nebo těchto 30 let, by to mělo být správně napsáno, v sametovém hávu nepřinesla nic dobrého a my obyčejní lidé bychom měli držet při sobě a ne jeden druhému podrážet nohy pod rouškou anonymity telefonátů a počítačů. Tak jak to říká pan Petr Hampl. Z očí do očí by si to málo kdo dovolil. Nikdo přece není dokonalý. Pane Kapale, oceňuji vaši obětavost při tvorbě pořadu, které jsou dle mého názoru na velmi vysoké úrovni a děkuji vám i celému týmu Svobodného rádia za všechno, co pro nás děláte. Zároveň děkuji za vás, za čas, pokud jste můj e-mail četl, ale skutečně mi to nedalo a musela jsem vyjádřit svůj pocit. Se srdečným pozdravem vám všem a přáním příjemného zbytku dne, paní Dana. Já se k tomu vyjádřím, jen co mu teď telefonát. Tak dobrý večer nebo dobré odpoledne. Dobrý večer nebo dobré odpoledne. Já vás zdravím, pane Kapala, tady Mírek Morava. Já jim všechny posluchači Svobodného rádia. Chtěl bych se zmínit k vám, jak jste to říkal o tom kouření. Slyšíme se? No, já poslouchám pozorně. Slyšíme se velmi dobře. No, tak já jsem odnaučený kouřák a mně se líbí, když vy jste říkal, že jako, když někde jsou nekuřáci, takže si tam nedovolíte zapalit. Já ne. Mám takové kuřáci, že jsem, když nechodím do hospody už vůbec, ale když jsem někdy zašel do hospody na pivo a seděli tam kouřáci a fuknu do mě ten kouř, říkám, prosím tě, můžete se otočit, tady je kuřácká hospoda.
jestli třeba někde jinde, bez si do cukrárny. Rozumíte, tu ranu by ho vynesl bod. Jako to nejsou lidi, to jsou takzvané, jak se říká, lidové prostě hovada. Takhle, prosím vás, už velmi dlouho před tím zákazem totálním, což považuji za nesmysl, v hospodách, tak byly oddělené kuřácké a nekuřácké oddělení, mnohdy byly stavebně oddělené. Já bych si nikdy nedovolil jít do nekuřáckého oddělení a tam si třeba po obědě zapálit. Ale zároveň mě dokonale fascinovali lidi, kteří přišli do kuřáckého oddělení a tam nadávali kuřákům, že si zapálí. Přitom 10 metrů vedle bylo nekuřácké oddělení, oddělené zdí, kde se nekouřilo. Víte, to jsou ty paradoxy. Já beru, pane Kapala, rozumíte, já jsem si sadnul taky do toho kuřáckého oddělení, ale jak se říká, odnaučený kouřák je jak poturčenec. Ano, ano, je horší než celoživotní nekuřák, já to vím. No ale tam se jedná o to, že mě to nevadí, když to foukal vedle, jo, ale když to foukl pro mě na mě, to mě rozčilovalo. Jasný. A ještě bych se chtěl vrátit na toho pana, co tak napadal toho Kamuru, já nevím, co to bylo za exita. Já jsem přeslechl to jeho jméno, ale to se mi moc teda nelíbilo, toho pana si měli hned přerušit nějak. Asi to je všechno se to. Já se k tomu vyjádřím no. Teďka ještě. Jo? Tak jo, díky za názor. Ne, tak můžete, já poslouchám. No to je, poslechnete si to v rádiu. Jo, tak dobře. Takže jo, přejím vám hezký zbytek, ne, naschle. Díky, naschle. Tak teď se vyjádřím k tomu mailu. Pan Otoman Zlínský řekl naprostou pravdu v tom, že on nemluvil o Foldinovi, o panu Foldinovi nemluvil, o tom řekl jenom, že tam byl, ale nemluvil o něm, mluvil o panu Kobzovi. A pan Kobza, a na to on narážel, tady u nás, v našem pořadu, už jednou říkal, že tedy nebude chodit na Svobodný vysílač, když tam neustále, a je to téměř každý týden v pátek, na SPD nadávají a opravdu sprostě je napadají. A tím, že tam chodí, takže v podstatě, ať tam řeknou, co tam řeknou, tak stejně všechno obrátí proti ním následující pátek. Nic víc neřekl. Forma byla nevhodná, to souhlasím, ale je to názor našeho posluchače a ne jeden, protože víc našim posluchačům, členům SPD a voličům SPD to vadilo, že chodí na rádio, kde jim nadávají a kde je dehonestují. Takže nemusíte s ním souhlasit s tím pánem, nicméně byl to jeho názor a on si ho prezentoval a Tomio mu to vysvětlil podle mého názoru velice, velice dobře a ohradil se proti těm urážkám. Protože říkat někomu, že je hloupý nebo blbý nebo něco takového, já nevím, co tam přesně říkal, tak to je přes čáru, to máte pravdu. Ale na druhou stranu, jestliže pan Kobza, a to je můj kamarád, letitý, včera jsme spolu docela dlouho hovořili předvčírem, tak jestliže řekne, že už tam chodit nebude a pak tam jde, no tak to nemá říkat, protože nám osobně je úplně jedno, kam si poslanci SPD chodí, protože nám v podstatě do toho vůbec nic není a taky nic nemůžeme, ani nechceme nakazovat a přikazovat. Ale znova opakuji, je to názor posluchače a má právo ho tady říct. Samozřejmě, nemusí se ostatním líbit. Někomu zase ano, někomu zase ne. To je normální, takhle to je, protože já mám rád stará česká přísloví a jedno české přísloví říká, že ještě se nenarodil člověk ten, který by se zavděčil lidem všem. Takže to je jenom panu Zlínskýmu. A tam, jak jste mi posílala ten záznam, víte, já to poslouchat nebudu. To já na to nemám ani čas, ani chuť. Tak.
teď mu SMSky. Přišly tady SMSky nějaké. Zdravím a velesklon. Dnes jedna otázka. Jestli pak někdo ví, kolik je nemocných migrantů ve všech záchytných táborech, jestliže jsou tam naflákáni pospolu, musí to jít geometrickou řadou. Nikde ani zpráva, nic. Díky. Krvepřísedník Honza z Kralup samozřejmě myslil SARS-CoV-19. Samolitr napíše Honza. Honzo, krvepřísedníku, máte naprostou pravdu. My už jsme to tady kolikrát hovořili a já jsem si dokonce našel, nezávisle teda jsem nevěděl, že tady ten dotaz nebo tady ta SMS-ka přijde, ale našel jsem si, jak to je. A představte si, že existují konkrétně ve Švédsku a v Norsku, ale i ve Francii a v Německu, což nám konec konců potvrdil i minulý, předminulý pátek Zdeněk Chytrá z Berlína, že do těch no-go zón nejdou nejenom zdravotníci, ti už vůbec ne, ale ani policajti. Pokud se tam něco děje, tak tam musí přijít po zuby ozbrojená armáda. Já jsem taky zaražen, že se vůbec nehovoří o tom, jak je promořen ty tábory a ty no-go zóny těchto migrantů, především nelegálních migrantů. A můžu vám říct, že jsem se dneska dočetl úplně náhodou, že už dvě noci v Paříži jsou pouliční boje. Zapalují se auta, vymlacují se obchody, napadají se policisté, dokonce tam po nich házejí molotovy. A představte si, že i mainstream napsal, že jsou to převážně migranti muslimského vyznání. A důvod? Protože byla nehoda, nějaký muslim jel na motorce a srazil se s policejním autem a teď je v nemocnici a ti muslimové se šli policajtům pomstít. Další informaci, kterou jsem slyšel, četl, že na řeckém ostrovu Lesbos se objevila nákaza mezi migranty. Je jich tam strašně moc, nákaza koronaviru. A takže jim tam řecké úřady, stejně jako obyvatelům, Řekům, rodilým, uvalili karanténu a byli z toho potičky, zapálili to, rozbili ploty, musela zasahovat armáda. Já jsem zvědav, jakým způsobem se tato epidemie toho koronaviru mezi těmito příslušníky, jak se bude likvidovat. Velmi těžko. Protože názor, že to na tyhle ty lidi nejde, je nesmyslný, protože jeden z nejvíc postižených států koronavirem, a tedy COVID-19, tak je Irán, který tam radši tutlá ty počty. Takže ano, nikde se to nepíše, ale já se obávám, že tam právě v těchto detenčních zařízeních nebo v těch no-go zónách, v těch městech v západní Evropě, ta promořenost tím koronavirem bude šílená, navíc když známe, jaký tito lidé mají, jaké mají hygienické návyky. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás u telefonu Mirek Suchopal z Felberku. Zdravím. A já bych se nejdřív ze všeho chtěl omluvit za jednu věc. Já jsem volal do pořadu s panem generálem Blažkem a já jsem se nepředstavil. Za to se skutečně... Ale já jsem vás poznal po hlase, Mirku. Ale i tak se omlouvám, protože nemám ve zvyku vystupovat anonymně. Za druhý, jestli můžu, vy jste tam měl pořadu pana Skalického a to teda byl tak excelentní pořad, to bylo vysloveně super a my jsme se před několika dny bavili o těch ekonomických dopadech na lidi a pan Skalický to bohužel potvrdil. Takže jsme měli oba dva pravdu. A měl bych jeden dotaz, jestli můžu. Ano. Jeden čas se diskutovalo o tom, že by si poslanci měli snížit platy. Víte o tom, jak to dopadlo, nebo máte nějakou informaci? Snížili, nesnížili? Nesnížili, neprošlo to. Neprošlo to. A pokud mě paměť neklame,
tak proti byli poslanci ANO, poslanci demobloku a pro hlasovalo jenom snad SPD, ale jinak všichni ostatní byli proti. Teda to je katastrofa. No nic, no je to tak, jak to je. A já jsem se trochu informoval na tu Trikoloru a co jsem tak zjistil informace, tak snad by tu Trikoloru a Institut Václava Klouze mladšího měl financovat PPF. Ano. Takže opět jste měl pravdu. Měl jste pravdu. Ale ten institut, Mirku, asi... ten institut je Václava Klauze staršího. Ano, staršího. Takhle, vy jste řekl mladšího. Opravdu se. No, no. Mm-hmm. A k tomu úvodu dnešního pořadu, já vám to říkám pořád a myslím to opravdu upřímně. Já před vámi smekám, před vámi osobně, před celým rádiem. Je to prostě báječný to, co děláte. Říkáte pravdu a o tom to je. A pravda prostě ta jedno musí zvítězit, to není jinak. Ale už nebudu zdržovat. Přeju vám hezky a příjemný večer. Naschledanou. Mějte se moc hezky a naschle a díky. I vy, pane kapele. Naschledanou. Naschledanou. Tak, jdem mu další SMSku. Dobrý večer, pane kapele. Neodpustím si otázku, jak zpětně hodnotíte chování toho jednoho v pořadu s Okamurou. Není to tak dlouho, co jste jinému s kritikou, že se zde dělá s Okamury kult, říká, že toho má to bylo ze všech stran dost, tak to u vás nepřipustíte. Mně to připadá, že pokud jde o SVCS, tak to neplatí. Ten člověk to samozřejmě ví a rád toho zneužije. Nic pozitivního jsem u něj nezaznamenal, jen oprsklos a rozklad. Tak zdravím a předpokládám, že mi to nandáte. Ale i tak si myslím, že SR Solné rádio je momentálně samozřejmě nejlepší. Píše Petr z Jedkase. Takže já už jsem o tom hovořil, to je ten telefonát pana Otomana Zinského, tak já už jsem o tom hovořil, tak bych se jenom opakoval a to právě já vyčítám našim hostům, že se opakují furt dokola, takže to nebudu dělat znova. Ale pokud jde o SVCS, to se ale mýlíte, pane Petře, protože kdyby se jednalo o něco jiného a ten člověk by měl jiný názor, tak bych ho taky nechal mluvit, protože u nás má právo říkat každý, co má na srdci. Moje chyba byla, že jsem panu Zlínskému do toho nestoupil s tím a neupozornil, aby mluvil slušně a neurážel. To byla moje chyba. Ale víte dobře, že já nerad skáču do řeči. Opravdu já to mám, mě se to příčí skákat do řeči. Takže výjimky jsou, když sem někdo přijde a začne tady chtít rozbít pořad. To je něco jiného. Takže takhle. Na druhou stranu, my proti, na rozdíl třeba, také to řeknu. Před nějakým časem nebyl jeden páteční pořad, aby se do nás netrefovali, neuráželi, nedehonestovali. A teď už to přestalo. A my nemáme tudíž vůbec žádný důvod se o nich bavit. Zkrátka, dělají si to svý rádio tak, jak uznají za vhodné, je to jejich právo, já jim do toho nemluvím, je mi to úplně jedno a nechci na ně dávat nebo házet furt jenom špínu. Máme naprosto rozdílné postoje, právě proto taky vzniklo Svobodné rádio, protože my, na rozdíl od nich, jsme zásadně proti všemu, co organizuje a vypustilo mezi lid Nový světový řád. Nový světový řád vymyslel ezoteriku. Nový světový řád vymyslel šamanismus, znova ho tady objevit, pak neopaganismus. A všechny tyhle ty názory, nechoďte k volbám, stejně se s tím nic neudělá. Tohle to všechno pochází z toho programu Nového světového řádu New Age. Já jsem o tom hovořil. A to je ten zásadní rozdíl mezi nimi a námi, protože my nepodporujeme, v žádném případě nepodporujeme nic, co je z dílny Nového světového řádu. Takže to je asi tak všechno.
a nevím, proč bych vám to měl nandávat, protože to je přesně ono, máte názor a ten názor máte právo si vyjádřit. Je to slušný, tak proč ne? Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Víte, proč se zlepšuje situace s koronavirem? Protože přestávají sypat a když to budou chtít obnovit, tak zase začnou a třeba na podzim se to uvidí. S pozdravem, Kamil. Pane Kamile, já jsem to už tady říkal, že my na to nebe koukáme každý den tady na venkově. A když už občas lítne letadlo, protože, jak víme, letecká doprava se téměř zastavila a lítají jenom dopravní letadla, tak jsou tam krátký ty ocasy. Ale už třikrát za tu dobu, co tady máme ten měsíc, co tady máme tu karanténu, tak už třikrát jsme zjistili, že je nebe zase vyštrafované. Sem tam. Takže třikrát lítali. Já nejsem přesvědčen o tom, že tím práškováním se roznáší koronavir, i když protože zatím je Bill Gates, tak všichni víme, dokonce jsem dostal několik mailů s tím ofoceným patentem na koronavirus, tedy SARS-2, COVID-19, tak a zatím on je i za tímhletím práškováním, protože on se sám veřejně přiznal, že práškovali amazonské pralesy proti tomu, že se tam roznesla cholera, takže kvůli té choleře oni tam práškovali rozhazovali tam z těch letadel, z těch chemtrails, tam rozhazovali nějakou látku proti té choleře. Takže docela možné, že ten SARS-2 nebo koronavirus, ono těch koronavirů je strašně moc, ale to je SARS-2, COVID-19, tak že tam v tom chemtrails možná byl, tak já nevím. Zatím jsem o tom žádnou studii nečetl, ale vím, že to je svinstvo, protože jsem tady už před lety se mi dostala do ruky zpráva z německé laboratoře, která si tam objednala a pustila letadlo, které nabralo vzorky toho, co ty práškovací letadla, teda ty, co tam, ty chemtrails vypouštějí, tak to nabralo a analyzovali to v nějakých velmi, velmi podrobných přístrojích a já jsem tam četl všechno, co tam je a co tam přesahuje a je to samý svinstvo. Takže lži o tom, že jsou to jenom páry, tomu už nikdo nevěří. Ale souhlasím s vámi, že přes léto, protože jsem četl vědecké informace o tom, že ten koronavir při vysokých teplotách dřív uhyne, takže přes léto by se ta epidemie mohla snížit, ale může se znova zmutovaná objevit na podzim, stejně jako chřipky. A mimo jiné, já jsem velice skeptický proti vakcinaci proti koronaviru. Jsou státy, které tvrdí, že budou, už Dánsko to přijalo, až bude vakcína, až to bude povinné. Je to podvod, je to svinstvo. Já mám velmi mnoho známých mezi lékaři a tím tvrdí, pokud jsou to slušní lidi a jsme kamarádi, tak mi to řeknou. Veškeré očkování proti chřipce je naprosto zbytečné, protože nikdy nepřijde na podzim do chřipkové sezóně stejný typ viru, jako proti kterému jste očkovaní. Vždycky se očkuje na to, co už bylo. Ale ono to není. Přijde něco jiného. Proto já jsem se nikdy nenechal očkovat proti chřipce, protože vím, že to není na nic, je to jenom vytahování lidí, peněz z kapes lidí. A mám dokonce případ v rodině, že si jeden příbuzný nechal očkovat, aby nedostal chřipku. No a samozřejmě přišla chřipková epidemie a dostal chřipku, že jsme mysleli, že pojede do nemocnice. Jo, takže to očkování je opravdu na dvě věci. A stejně tak ten vir
ten koronavir, tedy COVID-19, ta nemoc, tak ten vir bude mutovat. Už dnes se islandská laboratoř zjistila, že je tam na Islandu, protože tam je taky, je tam úplně jiný kmen, než jaký je v Itálii, a úplně jiný kmen je v Itálii, než jaký byl ve Wuhanu. A ty vědci islandští tvrdí, že se lze očekávat až 40 různých kmenů toho koronaviru. To znamená, že vakcína nemůže být proti všem. A protože se to rychle mutuje, a to tady říkal biochemik pan Skalický velice správně, že ta epidemie, ta pandemie, že sama odezní, protože ten virus, když zabíjí svého hostitele, no tak umírá, nebo přestane existovat. Takže se musí zmutovat tak, aby mohl se množit a přitom ty hostitele nezabíjel. Stejně jako tomu bylo, prosím pěkně, se španělskou chřipkou. Ona teda vůbec nebyla španělská, ona přišla ze Spojených států a zatahli ji sem ke konci první světové války američtí vojáci, kteří sem přišli, ale první taková velká epidemie se právě dělá ve Španělsku, proto se tomu říkalo španělská chřipka, ale se Španěli to nemá, to byly první oběti, ale jinak to nemá nic společného. A ta španělská chřipka zabila podle odhadů, že se nedělaly tehdy statistiky, mezi 50 až 100 miliony lidí a většinou to odnášeli mladí lidé, protože ta chřipka, ten virus jim vyburcoval imunitní systém, takže lékaři tomu říkají, že to je cytostatická bouře, že ten imunitní systém reaguje tak ohromně, až toho člověka zabije. Po čase ten virus zmutoval, je tady pořád a je z toho nějaká chřipka, kterou normálně dostáváme všichni a umírají na to jenom opravdu nemocní a oslabení jedinci a to umírají na chřipku všude na světě, ale nemá takovou smrtnost, protože úmrtnost se počítá jenom počet mrtvých za celou tu sezónu toho, nebo celé to období té chřipkové epidemie. Ale ta smrtnost je pouze na ten koronavir. A teď jsme tady u dalšího problému, protože žádný stát nepřizná, ani Česká republika, a to jsem také četl, do statistik počet úmrtí zásluhou koronaviru. Ne na koronavir, ale zásluhou. To znamená, že ten koronavir, stejně jako virus HIV, tak ten nezabíjí sám o sobě, ale zabíjí tím, že ta imunita oslabená, takže ten člověk zemře na tu nemoc, kterou má, třeba na cukrovku, nebo na vysoký tlak, nebo na onkologické onemocnění. Ale úmrtí, které nejsou v nemocnicích, ale jsou doma nebo v domovech důchodců a tak dále, tak ty klasifikovaný nejsou. O tom, abychom věděli zamořenost, protože slovo promořenost je svinské, ale zamořenost třeba České republiky, tak bychom museli být testováni všichni. Jestliže teďka tady máme přes 180 mrtvých a tam píšou, kolik je nemocných, tak já bych tam vždycky byl rád, aby se tam psalo z těch, co byli testováni. Protože spousta lidí testována není. Viz zdravotní sestra, která umřela, tak za života testována na koronavirus nebyla. A známe případy, a dokonce mi to i píšete, že jsou popsány případy nebo ty příznaky koronaviru a voláte, nebo někteří z vás, a nechtějí je ty lékaři otestovat, protože toho mají moc. Takže jako hlavní jeden takový jasný případ, nebezpečný, před kterým bych varoval, a je to velmi, velmi jasný příznak koronaviru,
je ztráta čichu a chuti. To znamená, jestli máte, určitě každý má doma nějaký úvodu poholení nebo manželky voňavku, jestliže si čuchněte k voňavce a necítíte to, tak je to nebezpečí, že máte koronavirus, protože ten je první, že co je jako první příznak, ještě předtím, než přijde ten kašel dusivý, tak je ztráta čichu a chuti. Tak jenom k tomu, tohle to chtěl říct. Tak, jdu na další otázku. Kontroluje se stav majetku žebrajících podnikatelů o podporu? Myslím ty, co se ohání tím, že přijdou o 100 000 měsíčně. Ptá se Vladimír Jásek z Pardubic. Ale pane Vladimíre, já vás zdravím v první řadě. Tato otázka není na mě, tato otázka by měla být na paní Maláčovou nebo Schillerovou nebo na vládu. Já vám můžu říct jenom jednu věc, co mi píšou naši posluchači. Jsou lidé, kteří mají provozovny, musí platit nájem, musí platit, pokud to není pronajmu to od státu, to znamená obecní, městský, tak ty odložili placení nájemného, nezrušili, odložili. Jo? Ale pokud ty provozovny jsou v soukromých objektech, tak ten nájem platit musí. A spousta lidí požádala o ten příspěvek a většina z těch lidí, aspoň co jste mi psali, tak nedostala ani odpověď od toho finančního úřadu. Takže ono to s tou pomocí těm podnikatelům je jenom takové sliby vlády, ale skutek asi utek. A o tom, že by se zkoumaly majetky, nevím, protože nejvíc ale řvou, že chtějí peníze, tak nejvíc žvou ti, kteří nikdy do státního toho moc nedali. Jo, to jsou, já nevím, ti herci všelijaký, kteří jsou, a ty divadla, které jsou živí na grantech státu, a ty nejvíc žvou, dokonce i sportovci, tenisté, jsem četl, že nemají na chleba, ale přitom celá řada z těch tenistů tady neplatí daně, ale přihlásí se třeba do Monaka. Takže nevím a zajímalo by mě, jestli se někdy dovíme o tom, kdo vlastně to dostal a jestli se zkoumaly ty majetky. Jestli nás někdy teď posloucháte, vážení přátelé, a někteří z vás jsou podnikatelé a požádali jste o ten příspěvek těch 25 000 korun a dostali jste ho, tak mi to napište do mailu, protože já jsem zatím neslyšel o jediném případu z okruhu mých známých podnikatelů, kteří by ten příspěvek dostali. Tak uvidíme. Tak, jdeme na další. Pane Kapale, také nerozumím tomu, že k 24. ve Svobodném vysílače v rámci archivu záznam vystupuje Karla Maříková u pana Jiráska, když zkušenosti jsou negativní, píše Marie. No, paní Marie, řeknu to asi takhle. Tomio Okamura, právě z toho negativní zkušenosti tam už nikdy nevystoupí. Ale protože jsou demokratickou stranou a nejsou tou stranou direktivní, jako to je u ANO, tak on nemůže dávat svým poslancům rozkazy, kam mají nebo nemají chodit jít do médií. Takže ať si tam vystupují, to je otázka. Víte, otázka hlavní je ta. Zatímco u nás, když tady vystupují, tak jsou desetitisícové poslechy, tak na tom druhém rádiu je třeba, konkrétně když tam byl posledně pan Foldina a pan Kobza, tak tam bylo asi 230 lidí, to poslouchalo. A protože za prvé se těm posluchačům to asi tam nelíbí, nebo já nevím, ale hlavně jsou to pořady, které jsou 14 dní nebo týden, 10 dní předtočené. To není nic aktuálního. To jsou předtočené a upravené pořady. Protože jakmile tam je Jirásek, tak to nemůže být živý pořad. Proto si všimněte, že tam nikdy není interakce. Jediná interakce je u pořadu s VK, protože ho vysílá někdo, kdo umí a je schopen fyzicky brát telefony a oni je sice cenzurují,
a posílat je do vysílání. Ale pokud to dělá jenom Jirásek, tak si všimněte, že tam nikdy není interakce, protože to nikdy není živý pořad. A ten pořad je upravovaný, sestříhávaný. A to mi potvrdili třeba i Jirka Kobza. Tak mi tady taky psala paní, no ale teď on se s ním zná, teď si tykají. Pokud já mám informace, a ptal jsem se Jiřího Kobzy, tak se nikdy nesešli pan Jirásek s Kobzou. Nemůžu říkat, že se neviděli, protože Jirásek nevidí. A to je právě ta lítost, která vede ty lidi, že k němu chodí, protože jim je líto, že je nevidom. A každopádně je to věc těch poslanců, oni mají právo jít kam chtějí. Dobrý večer, jen info. Barel ropy se na burze obchoduje za 5 amerických dolarů. Michal z Prahy. Tak, pane Michale, díky. To jsem nevěděl, že to šlo takhle zpátky dolů. Já co vím, tak to bylo asi 17, přičemž třeba ruská strana má návratnost při 20 dolarech za barel. To znamená, a oni tehdy řekli, že by to vydrželi jít za těch 17, tak jestliže spadl na 5 dolarů za barel, tak lze předpokládat, že to jenom zvýší ekonomickou krizi. Zvýší to ohromně ekonomickou krizi. A ještě jednu věc, vážení přátelé. My jsme tady snad byli první médium, které jsme upozorňovali na to, a to v pořadu s ekonomem Karlem Jankem, a zase ho napřes příští týden chci do rádia, tak právě kvůli té krizi, tak jsme upozorňovali na to, že bude nedostatek potravin, protože podívejte se, teď nejsou tady sezónní dělníci, zemědělci mají problémy zasít, za prvé, za druhé nejsme vůbec soběstační. Rusko přestalo vyvážet obilí do světa, Vietnam a Čína přestali dovážet rejži, dokonce se přestalo vyvážet maso z Argentiny. Ty státy stále víc a víc sahají k opatření zákazu vývozu potravin, takže mohli jsme to sledovat sami na svých peněženkách za poslední měsíc, jak šly ceny potravin šíleně nahoru. Jo, šíleně nahoru, třeba vepřového o 22% a další. Takže toto my jsme předpovídali a dnes už o tom píší mainstreamy a mluví o tom politici, takže jenom znova upozorňuji, bude hůř, bude draho. Tak, vážení přátelé, protože máme po osmé hodině, tak já si dovolím si dát teď 15 minut přestávku nebo 10 minut přestávku. Pustím vám nějakou muziku na 10 minut a za 10 minut, protože se musím taky odpočinout odpovídání a napít se. Takže ve 8:45 se budeme opět slyšet a já doufám, že tady přes těch 10 minut u svých počítačů vydržíte. Tak jsem nechal dohrát tuhle písničku Tomáše Ortela a jeho skupiny a jsem zase zpátky. Jenom bych se chtěl vrátit k tomu, k té informace, co jsem dostal teďka, co jsem četl před přestávkou, že se prodává barel ropy za 5 dolarů, tak jsem si to ověřoval, tak jedná se o americkou ropu a americká ropa se tam, jak jsem se dneska informoval, se prodává za dolar. Například norská ropa typu Brent se prodává asi za 14,7 dolarů. Je to pro Američany velmi, ale velmi obtížná situace. Tak, telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme hovořit? To nejde. Slyšíme se? Já vás slyším dobře. Tak, zase se nám to nějak zašprclo. Tak se tam, musíme se to znova tady obnovit. Vydržte tak. Tak snad už to bude, snad už to teďka půjde. Tak já vemu zatím SMS-ku, tak vemu ten telefon teď.
Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Yes. Můžete hovořit, já vás slyším. Můžete hovořit, já vás slyším. Neslyším. Tak nevím, co se děje. Já to taky. Teď to tam nabíhá. Tak slyšíme se už? Teď už jo, pane Kapal. Dobrý večer, standa z České. Dobrý večer, tak. Zdravím Svobodné rádio, zdravím posluchače Svobodného rádia, konečně taky pozdravím rodinu Svobodného rádia, jak to zapomínám. Takže jedna věc je, vy jste tam rozebíral těch 25 tisíc. Dneska proběhla informace, že to měla na starosti jedna banka, nebudu jí jmenovat, někde z Moravy nebo to, a že by řídí, jak to tam říkal dneska, na věci mi to říkali, jednoho z deseti jsou schopni vyřídit, protože to nejsou schopni ani zpracovat. Hlavně je to tak složitý ten formulář, že tam jsou potom faktické chyby v té žádosti. Takže zase, jako vždycky, slibem nezarmoutíš, pane Kapa. To je starý pravidlo, kterýho se drží paní ministrině financí. Takže vlastně taková je pomoc. Ale zase na druhou stranu, já tohle to dopovím jenom, ale možná všechno zví k něčemu dobrý, se říká. Možná se konečně taky začnou zajímat tyhle ty poškození podnikatelé, kam tečou státní peníze, do jaký formy, jak se rozdávají, rozhazujou na všechny strany a možná to bude taky impuls pro ně, aby se začali zajímat o to, aby prostě nebyly přisátí ty všechny možní neziskovky a kde si ty, co nepracujou na státní kasu. A možná taky bude to od nich ten tlak, že taky vzroste ten tlak. Co si o tom myslíte vy? Já bych si to moc přál, aby ten tlak, aby v podstatě vzrostl, ale jak říkám, dokud tam bude tato skvadra u moci, tak se s tím nic neudělá pravděpodobně, protože vemte si jenom, že opakovaně SPD navrhovalo a spočítali ekonomové SPD, že těch 500 korun za den pro ty OSVČ je málo a navrhovali 800 korun za den. Paní Schillerová, paní Maláčová to odmítli. Dneska jsem četl, že měla vláda nějakou konferenci nebo co a znova tam dali těch 500 korun, ale znova říkám, že by mě moc zajímalo, kdo na to dosáhne a měli by se o to ti politici taky zajímat, kam ty peníze z toho státního rozpočtu šly. Mimochodem, dneska jsem se také dočetl, že nebude schodek 200, ale 300 miliard. 300, ano, ano, dneska to řekli. Ano. Ale tady jde o to, já teď si můžu, tady jde o to, že dokavať my jako, dalo by se říct, dělnej lid, my můžeme jakoby ve volbách dělat vše možné iniciativy, ale ty páky drží v ruce právě ty lidi, kteří tomu státu na daních zaplatili raketu a teď vlastně je stát hodně přes palubu a já by mě zajímalo moc dobře, moc by mě zajímalo, jak se dneska budou dívat na to, když tamhle ty člověk v tísni a tyhle ty de facto, co rozebírají ten stát, budou dostávat ty svoje příspěvky za ní. Na to, aby štvali lidi proti České republice. Hmm. Aby se tady dávali prostor takovým lidem, jako je paní Rakušanová, kde vlastně ani rešerši si neudělají jejího vystoupení na ministrí, kdy ona tam řekne, že v řeckých uprchlických táborech ty děti, o kterých teď běží, že jich 1600 přivezou do Evropy, tam podlíhají nebo jsou znásilňovaní a sexuálně obtěžovaní. A když si, že to je na řeckém ostrově Lesbos, tak já bych předpokládal, že ten mainstreamista, který dělá tam redakci na tom mainstreamu, si musí položit otázku. No kdo je teda znásilňuje nebo kdo je sexuálně obtěžuje? Řekové? No tak jistě. Teda žalobu na Řeky, ne? Jestliže je znásilňuje vlastní etnikum, no tak pak je ta ženská natolik hloupá, že tohle to dá tu informaci do éteru a vlastně de facto ta ženská už štve i ty poslední, který by jakž tak ještě drželi nad nima ochranou ruku a nějakýho toho migranta by tady přijali.
tak tímhletím ta ženská už ty poslední lidi otráví natolik, že tady vzroste vlastně nenávist vůči tomu etniku. Ona tu nenávist de facto živí tímhletím způsobem. Víte, paní Rakušanová a podobní lidé se řídí známým a starým heslem Josefa Goebbelse, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. A tak se to musí brát. Samozřejmě máte pravdu. Já jsem to taky četl o tom, co říkala paní Rakušanová. A jestliže oni jsou v těch detenčních táborech, tak tam určitě Řekové nechodí, protože by tam ani se nedostali za prvé a za druhý by se nedostali ven. Jo, tam ty by je tam zamordovali možná. Takže to je jasné, kdo to všechno tohleto dělá. A podívejme se, žádný evropský stát nemá povolené svatby a sexuální styk s dětmi, jenom tato muslimská komunita, takže je naprosto jasné, kdo to dělá. A jsou to jenom takové, řekl bych, srdce rivné informace, aby ty lidé měli soucit a začali sem přijímat tyhle ty děti. Je to dvojsečná zbraň, protože jak známo, tyto rodiny muslimské jsou 30 i více členů a protože platí tady Ženevská konvence, já už myslím, že to je z roku 54, ale prosím vás, neberte mě za slovo, teďka je to strašně dlouho. Slučování rodin. No tak tady by přišlo jedno dítě a za chvilku bys od toho jednoho dítě tady bylo 30-40 příbuzných. Jo, je to velice nebezpečný. No, mě spíš jako zaráží ta neprofesionalita. To je úmysl. Myslím, neprofesionalita toho rádia a toho média, který je jako mainstreamový, že si neohlídá komentář tý ženský, že vlastně ona vylučuje něco nebo odsuzuje de facto, že my máme pomáhat někomu, kdo je schopen znásilňovat nebo sexuálně obtěžovat jedno kluky, holky, to je jedno. Ale prostě je to, stejně tak se chovali, nebo stejně tak byla reportáž z Turecka, kde si Turci stěžují na ty migranty, že co není přivázaný se berou, že neustále s nima potíže a tak dále. Víte, a my je máme přijmout. Tak, a po nás jsou, my jsme je přijali, jo. Tuhle ty lidi, jo. Ono to je s těma médiama to trošku jinak. To médium, jakékoliv rádio, nemá možnost cenzurovat, nebo nemělo by mít možnost cenzurovat názor člověka, který v tom rádiu vystoupí. Protože ten názor toho člověka je názorem jeho, nikoli v toho rádia. Jo, to znamená, že teď si představte, kdyby každý, kdo tam chce přijít, tak by musel říct dopředu, já chci hovořit o tom, a oni by si to museli ověřovat, a to nejde. Každý, kdo tam vystoupí na tom rádiu, každý, kdo tam napíše a oni to přečtou, tak jenom interpretují názor toho, kterého člověka. A ten posluchač nemůže dávat vinu tomu rádiu, to zase se jich musím zastat, ale tomu člověku, který to prezentuje a lživě to prezentuje. Ano, když se na to budem dívat tímhle pohledem, tak máte pravdu. Ale jestliže to je, já to beru tak, jakože to je proevropský médium, jako je Radiožurnál Plus, který vlastně razí jenom Evropskou unii a jiného, tak by si měli dát pozor na to, aby vlastně de facto neškodili, když už dělají takovouhle propagandu. Tak ať dělají dobře teda. To já tam beru tu neprofesionalitu. Já vím, že to je mizerný. Jo, mizerný, no, ono to není možné. Ono to, pane Pilci, ono to není možné. Zde se vám opakuju. Oni by museli vědět, co ta paní nebo kdokoliv bude říkat a potom by si to museli nejdříve ověřit, jestli to je pravda nebo není. To se nedá tohleto udělat. To není možné. Ale jinak máte pravdu, že ten Radiožurnál a tyhle ty to jsou proevropský, kteří budou vždycky stát na straně zničení Evropy těmi muslimy, to je celkem jasný.
Nic, já jsem rád s vámi popovídal, protože tam byl pan Hampl, tak jsem měl na něj jinou otázku ohledně těch pracovníků do zemědělství, což mě teda jako docela vzalo, že se chovají, ať je to jak chce, k Rumunům a Bulharům jako k otrokům. Jo. My nemáme Bulhary, tak my zasejeme. No Kristovanoho, máme anglický lidi, ne? V Anglii chybí 70 000 zemědělství. Jestliže to nechali 30 let takhle dojít do takovýhle konců, že anglický kluk nebude, nebo anglická holka není schopná zasadit hlávku zelí nebo sazenici zelí, no a že zneužívají tu rumunskou bídu, která tam je, k tomu, aby si tam vzali to už novodobí otroci potom. Ale to je přeci... Je to samý. No? Pane Bilci, to je přeci normální jev. To je neokolonialismus. No, je to špatně, ale ano, je to špatně, samozřejmě, je to špatně. A on pan Hampl ale říkal, že tady budou neziskovkáři přicházet o práci, protože ty neziskovky nebudou mít tolik peněz, ten stát nebude už moc dávat tolik peněz. A ti by měli jít, tyhle ti lidi by měli jít pracovat třeba do zemědělství, ale ty nepůjdou. Ty nepůjdou. Ty radši budou na úřadu práce a budou protestovat tam na Letné, ale aby šli dělat manuálně, to nepůjdou. No, možná je to bída, je donutí. No, nic, pane kapane, já jsem s vám rád popovídal a pěkný večer, pěkný zbytek večera. Taky, naschledanou. Tak a teďka mi tady napsal dneska pan Kamil Juřík. Já to přečtu celý, protože jsem... Teď jsem o tom hovořil. Dobrý večer. Zase lež jako věž. Neskutečně zavádějící informace. Prosím vás, nečtěte při vysílání, kde, kdo, co napíše. Nebuďte tak důvěřiví. Není to pravda, je to lež. Že ropa je za $5. Je okolo $27. Tak já musím říct, pane Juříku, že jsem si to dneska četl. A za prvé, vy... Asi neumíte poslouchat. Teď jsem říkal, že jestliže mi někdo něco napíše, tak já mám právo, vydržte chvilku, hned se vám budu věnovat, já mám právo ho buď přečíst nebo nepřečíst. Ale jestliže to přečtu, tak to přečtu tak, jak je to napsaný. A lež jako věž jste řekl vy, protože já jsem teď o přestávce četl oficiální zprávu, že americká ropa se prodává za $1. A mají s tím obrovské problémy, protože jim odběratelé vypovídají smlouvy a už uvažují o tom, že budou nakupovat ty ropné společnosti tanky na víno, to znamená ty nádoby na víno, kam se vejde asi 270 barelů té ropy a budou ji tam dávat, protože ty odběratelé jim dopředu odmítají odebírat tu ropu, protože je dost. Tak za prvé, za druhé, americká, teda nejlepší ropa nebo jedna z nejlepších ropa typu Brent se prodává si za $17.47. Tak zase nelžete tady vy. A vy tady máte informaci starou, protože tuto informaci já jsem četl teďka o přestávce. Takže laskavě mi neříkejte, co mám a co nemám číst. A jestliže se vám to nelíbí, že tady mají lidi právo říct si, co si myslí, nebo co si četli, i když se kolikrát mýlí, no tak nás neposlouchejte. To je velice jednoduché. Tak, a teď je mu ten telefon. Já se omlouvám. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Neroštilujte se. Ne, rozumíte, tadyhle ty lidi... Tady z Berlína. Já vás chápu tak trošku, ale nějaké takové starší skladby se zpívalo, tak to říkám jako trocky něco ve smyslu, komu se to nelíbí, ať mě políbí. Byla taková písnička v 80. Chci vás pozdravit samozřejmě, posluchače taky, trošku chci zareagovat, jak jste tam mluvili o těch nezletilých ostrovů. Co se mají dostat do Evropy, tak my už máme to štěstí, že nám jich tady 47 přistálo v Berlíně nebo v Německu. No a samozřejmě v březnu se propagovalo hlavně malé děvčata, nás byly veliké oči, krokodýlí, slzy, 3-4 lety. No a teď máme 47 kousků, z toho je 43 ve věku asi mého syna, který se pohybuje mezi 16 a 17 lety. A jsou tam, mám pocit, 4 holky. Jo, takže tak to vypadá, že měli dojet jenom děvčata.
aby se jich zachránili. Ano, no ano. A všichni, co přistáli, vylezli z letadla, měli roušky. A jeden to komentoval slovy, proč mají roušky, a ten napsal, aby nešli vidět jejich fusa. Ano, ano, ano. Takže tak asi to vypadá s těma dětma malýma. Říkám, pod 15 mám pocit, tam nebyl nikdo. Spíš 16, 17. A samozřejmě, tak jak u nás je to patrně, tak tady je ten zákon, že se může slučovat rodina. To je evropský zákon, to je přijatý OSN, ano. No, tady to bývalo jako už dřív, jako za účelem sloučení rodiny, oni to pak převzali do evropského práva, a já to vidím, tak to bude takový koeficient 20, minimálně možná 30. Takže krát jako... Ano. Výši. Minimálně. A to víte, že se tam přidáší ještě tetičky z 50. kolena a strejdové, spíš strejdové z 35. No, aby tam bylo co nejvíce se jim dostalo, to je celkem logické, ano. No, já bych to jako na jejich straně to chápu, já bych to taky využil, kdybych byl na jejich místě, to je blbost, nebo spíš nezodpovědnost těch evropských, nebo EU úředníků a i našich úředníků, tak řekněme, ty lidi to jenom využijou. Tak jim to jako ani tak trošku nějak nezazlívám, jako že to zneužiju respektive, ale že jim je dovoleno to zneužít, to je na tom to nejhorší. Ty takový dotyční by měl by popotahovaný a skončit někde z toho hlediska. Mluvil jste tam ještě o tom, jak se rozdává ta pomoc podnikatelům. Já jsem se včera bavil tady s tím kamarádem, co má tu restauraci. Tak on nějaké peníze dostal, říká, no ale jsou specialisti, nejsou to Němci, a ty dostali třeba už 20krát tu pomoc. Tak. Protože to se nekontroluje, tam se dá prostě jenom daňové číslo, nějaké jméno, on to někde zehnal, požádalo to 10krát, 20krát. A tam jsou sumy třeba aj 150, 240 tisíc, mě říkal. Tak. A ten dotyčný potom řekne, já jsem potřeboval peníze, hodně ho zavřu, on řekne, já nic nemám, do roka, do dne venku a máš 4 milionů. A zase jsou peníze daňových poplatníků. Tak. Pryč. Tak, a teď vám řeknu jednu věc. Funguje. Kde je ten německý pověstný ordnung? Protože jsme známe případy, kdy byli ty migranti pobírali třeba 7 dávek u 7 různých městech, organizacích v Německu a všude dostávali těch předepsaných dávky a nikdo to tam nekontroloval. A ty lidi se tam žili úplně jak králové na úkor německých daňových poplatníků. Takže v tom byl neskutečný bordel a jak vidět, tak ten bordel tam mají i s tím vyplácením těch peněz. Přesně. Ono to číslo 7, to je ještě průměr. Tady myslím, nejlepší specialista byl 24krát nahlásený. Dokonce vidíte. To byl maximum. No a jednoho tady ten se, ještě teda to trošku dokončil, jednoho tady dostal se k soudu, tam nevím, jaká suma tam byla, nechci říkat, jestli to bylo 40, 50, možná 60 tisíc za určitou dobu. No a u soudu řekl, mě to hrozně mrzí, já už to nikdy neudělám. No oni ho poslali dom. To je přesně. Takže dostal něco ve smyslu jako podmínku a že to možná někdy vrátí. No. A on bere sociální dávky, takže to bude splácet po 100 koruně asi dalších 300 let, řekněme tak. Ano. Kdyby to byl Němec, tak ho zničejí. No, babka, když nezaplatila poplatek za televizi, tak šla na 6 měsíců do kriminálu. No, to je přesně, to je to svinstvo, co se děje teď, ano. No, je to katastrofa. Německý pořádek, to jsem zažil, možná ještě já a manželka, když jsme tady na začátku 90. let jako došli do Německa, nebo respektive já v polovině. A to teda byly na nás jak rasy. To vám řeknu, že člověk musel mě Česko na každý prňanec papír, skákali vám za krk, nic jsme zadarmo nedostali, nic. Nikdo vám nic nedal. A dneska, já nevím, co to tam je za lidi. To takhle, oni, kdyby tam dneska přišel někdo Evropan, tak to bude to též. To je jenom, tohleto jsou, oni totiž ty Němci mají v sobě v krvi ten Übermensch. A dneska ten Übermensch jsou ti muslimové a ti migranti, oni to nemusí být jenom muslimové, ale ti migranti, jak z té Arábie, tak z té Afriky, tak ty můžou všechno a Němci bohužel nemůžou nic. To máme u nás taky, máme takovou entitu tady, která si může dělat všechno a nic se neděje a když tady budou nadávat, že jsme sprostě nadávat na gádže, tak to nic není, ale když řeknete že něco ošklivého, tak je to rasistický podtext. Stačí už říct vlastně jenom, že cigán někdo a už tady to dělá, že to je rasismus. Je to šílené. No, můj kamarád na to řekl jedenkrát v Čechách, že oni jsou v té červené knize ohrozených druhů. Muslimáci a ti naši cigáni asi. Když jako znám cigánskou jednu rodinu, ty jsou
pohodě. Ale já znám taky, prima bavím. Já znám taky několik cikánů, kteří jsou v pohodě. Ale to je přesně ono. Většina dělá potom to jméno celé té entitě. No, přesně tak to funguje. No, já jsem jenom chtěl maličko. Jak říkám, držte se, zůstaňte zdraví. Hlavně. Nepodlehejme panice, protože s tím koronavirem to je takové, jaké to je. Já mám pocit, že už se to začíná protahovat jak žvíkačka, aby to trvalo co nejdýl. No a aby ty ekonomické ztráty asi byly co největší. Taky si myslím, že to je uměle prodlužování. Aby začal takový malý socialismus, protože už tady už začínají vymýšlet, že by zestátnili větší podniky a takové věci. No ano. To začíná být zvláštní. Babiš už to taky říkal. Trump to říkal. No, přesně. A ještě taková drobnost, furt tady říkali, kdy to skončí, a teď už chodí naše císařovna, říká, že by to mělo trvat až 18 měsíců. A 18 měsíců je příští rok v říjnu, mám pocit, nebo septembru, září, a to je tady před volbama. Takže já mám takový pocit, že se to budu snažit, protože teď jim vstupají samozřejmě preference, oni jsou ti zachránci světa, ano, ne? Ano, tak jak u nás Babišovi, že on teda nedělá, co může, ale každému tady mají preference 37%, nebo já nevím kolik, Merkelovka. Takže mám pocit, že si to budu snažit co nejdýl prodloužit, aby se prezentovali jako spasitelé světa, jako Mesias. No. Tak jo, díky za pořady. Mějte se. A na mě se nenechte zbytečně rozčilovat. No. Stačí, co se rozčiluju já někdy. Mějte se pěkně. Mějte se, naschle. Tak abych teda byl opravdu objektivní, tak pan Kamil Juřík mi napsal hned mail, a to děkuji za vaši opravu a reakci, tak to má být, zachoval jste se dobře. A znova podtrhl opravdu opatrně s těmi informacemi od neznámých posluchačů. Pane Juříku, neznámý posluchač jste pro mě taky vy, protože vás osobně neznám. To bych nemohl dělat pořad, nemohli dělat pořady s interakcí, kdybych takhle se řídil. Ono to chce taky trochu logicky myslet. Tak jdeme na další otázky, je jich strašně moc. Dobrý večer, pane Kapale, prosím, víte něco o soudu v Luxemburku ohledně migrace? Ludvík z Vysočiny, nevím. Nevím o tom nic, vím, že byl kdysi nějaký soud, který dal zapravdu, že ilegální migrace je nezákonná. Jenomže tenhle ten výrok toho soudu se tady, už je to delší dobu, tak se tady nedodržuje, že by byl nějaký nový soud, nevím. Musím se na to podívat, nevím. Nevím o tom nic. Tak, milý pane Kapale, udělal jste dobře, že jste toho pana Otomana nechal vymluvit. On se aspoň krásně demaskoval. Vždycky jsem uvažovala, jestli on vlastně není troll. Krásný večer a hodně zdraví všem, píše Denisa. Já jsem to tady paní Denisou říkal, já strašně nerad skáču do řeči. Já to považuji za ohromnou sprosťárnu. Já když jsem ještě byl mladý kluk a učil jsem se, jak se dělají pořady a jak se dělají noviny a takové věci, tak jsme měli jednoho pana profesora, on se stal potom mým kamarádem, dokonce jsme si začali tykat a navštěvovat se, i když by mohl být mým otcem. A ten mi už tehdy z mládí říkal, že skákání do řečí je výraz tuposti. Slušný a neslušnosti. Slušný člověk do řeči neskáče. A proto já nerad skáču do řeči a taky, jak víte, tak se tomu skákání do řeči i u našich hostů, i u našich posluchačů, tak se tomu bráním. Nechávám domluvit. Pokud ten člověk není sprostý nebo není to troll. Tak. Zdravím, Vladimíre. Měli by oznamovat a jména a adresy nakažených, keď je to také strašně nakažlivé, aby jsme se mali teda na pozore před nakazenými, ale to je všetko klamstvo, lebo nikdo nikoho nepozná, že je nakažený alebo zomřel, píše Dan ze Slovenska. Tak my tady máme zákon, já myslím, že na Slovensku taky je přijatý zákon, který nám nadiktovala Evropská unie, Evropská komise, to je ten GDPR, takže oni ti úřady nesmějí ty blížší informace sdělovat. A já, abych se vám přiznal,
pane Dané, tak já taky neznám ani jediného člověka, který by byl nakažený koronavirem. Píše se o nich v novinách ten a ten známý člověk, Boris Johnson, že jo, teď si odjel na dovolenou v době koronaviru a zákazu cestování. Tak bych se rád obrátil na naše posluchače, aby mi napsali mail, zdali oni někde ve svém okruhu známých nebo rodinných mají někoho, kdo by se koronavirem nakazil. Samotného by mě to zajímalo, protože já takového člověka, pane Dane, skutečně neznám, že by byl někdo z mých okruhů známých nakažený. A co se týče těch čísel, tak já si myslím, že už jsem to tady říkal, že by se mělo psát počet nakažených pouze z těch, co byli testováni. Protože skutečný počet nikdo nezná a faktem je, že se z toho dělá hysterie, naprostá hysterie. Já mě třeba pobouřil přijatý zákon v nouzovém stavu, že policajti mají právo dát 10 000 korun pokuty, když někdo nebude mít roušku. To je zákon podobný norimberským zákonům, kdy měli právo okamžitě zatknout žida, který neměl žlutou, našitou žlutou hvězdu Davidovu. Takže to mě strašně připomíná. A dokonce jsem se dočetl o tom, že byla jedna rodina, která normálně se spolu stýká bez roušek, takže si udělala grilovačku na své vlastní zahradě, někdo je udal a přijela tam policie a začala jim tam vyhrožovat a z toho nevím, jak to dopadlo, po 10 000 pokuty. Protože jakmile se policajtům dají velké pravomoce, tak toho vždycky zneužívají. Tak vemu ještě jednou Pepu ze severu. Pepo, dobře, slyšíme se? Slyšíme se. Ano, slyšíme, jednou, povídejte. Ještě jednou Pepa ze severu, zdravím. Pane Kapale, ještě k tomu koronaviru. Já chci právě taky říct osobní názor, jestli můžu takhle rychle do éteru. Jo, jo, povídejte. Taky jsem nikde nezaznamenal ze svých přátel, ze své rodiny, nikoho nakaženého. Převážně mám za přátelé a to starší generaci, kteří pravděpodobně měli být náchylnější a právě proto si myslím, že to je právě předčasné vyvolání globální krize neúspěšného viru, jo? Protože ten vir měl působit převážně na ty starší obyvatele. Jak jim vadilo už, já nevím, 4 roky zpátky, jim to vadí, že ta starší generace jsou národovní, jo, jsou pro ten národ, zažili tu dobu vlastně toho, když ty byly suverénní národní státy a oni teď ty globalisti prostě nevědí už kudy, tak to předčasně vypustili, nefunguje to, jak to má a důsledek bude ten, že se to zmutuje, protože teď už se to mutuje, že už tady říkali, jestli 40 různých těch, že to zase vyšumí, to neznáma, ale nejvíc mě zaráží, pane Kapale, že prostě dobře, máme mrtví, oni nám ukazují rakve, ale mě by teda zajímalo osobně, kam tam ty počty lidí pohřbívají. No, nějaký konkrétní zbytovy, nějaký Ne. Jakmile je taková pandemie, tak se nepohřbívá do země, ano. Tak se spaluje. Pálí. Pálí. No, takže nám ukážou rakve, tady to spálej. Mně to připadá, jako když chytili Bin Ládina a hodili ho do moře. Jo? Takový ten příklad, že Sadáma tady klidně odsouděj, tamhle videa, tohle jako oběsej, tohle. Pak se honí terorista po celém světě, vypsaná odměna a najednou zmizí v moři, on takhle, že ho hodili do moře. Ne, oni ho spálili a popel hodili do moře.
A já jsem viděl zase, jak ho pouštěli do moře. No, tak vidíte, já jsem četl, že ho spálili a popel hodili do moře. No, a já viděl konkrétně z té doby video, jak to pouštějí z té americké lodě do toho, tak vidíte. Do moře. Jo, tak vidíte, no. A co si člověk potom má vybrat, jo. Takže to bylo jenom můj osobní, jakoby lajka, obyčejného člověka, pohled i na ten koronavirus a tak dále. Jo. Ale s tím to nechci posledně ceňovat a lidé i roušky nosí pořád. No, je to, chráníme sebe, chráníme ostatní. Ta rouška prostě tak. Není zas takový problém. Ne? Já tvrdím a znova to opakuju, moje rouška chrání toho druhého, jeho rouška chrání mě. Jo. Doma jsme bez roušek, ale pokud člověk jde ven, nebo tak, ať to nosí. Lidi, je to tak taky čtvrtý roušky, nosí, ale nedá se nic dělat, je to potřeba. Nedá tak jo. Nic dělat a, tak jo. Mějte a přeju krásný dobrý večer a mějte se taky. Moc krásně a hodně zdraví, pane Kapal. Taky, dám taky, naschle. Tak já teď vemu další SMS-ku, když si musím tady vypnout to zvonění. Tak... Dobrý večer, pane Kapal, díky za otvírání očí a pohledu na věc, píše Michal z Brna. Pane Michale, díky za uznání, ale to je naše poslání. Pane Kapale, omluva, ještě k návštěvám na svobodném vysílací členu SPD, ano, jistě oni mají právo jít i do rádia, které jejich stanovisko překroutí. Ale domnívám se, že mluvím i za další příznišce, zmatek i otázky, proč to dělají, co zatím je, píše paní Marie. Paní Marie, já jsem se o tom bavil a konkrétně s Jirkou Kobzou a měli jsme spolu dlouhý hovor a oni zvažovali, popravdě mi řekli, že moc dlouho s panem Foldinem zvažovali, jestli na to rádio, které na ně kydá kýble špíny, mají jít, ale pak řekli, že kdyby tam nešli, takže by to mohli si vykládat a že by to určitě potom VKčko komentoval, že se tam bojí jít a proto tam šli. Takhle mi to vysvětloval. Ale já jsem ten pořad neviděl, neslyšel, ani o to nemám zájem, protože opravdu nemám čas poslouchat nějaké jiné rádia. Ale máte, stejně jako vy, paní Marie, má i mnoho našich posluchačů a voličů SPD stejný pocit, že v podstatě by tam chodit neměli. Ale znova říkám, je to jejich vůle, jejich právo, chodí si kam chtějí. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Dnes vyšla zpráva o petici USA k vyšetřování nadace Gatesových, B+M Gatesových za lékařské nezákonné praktiky a trestné činy proti lidskosti. Tak uvidíme, jak se k tomu postaví Trump. Děkuji za hezký pořad, Monika. Tak, paní Moniko, zase jsem tuto zprávu neslyšel, je to pro mě novinka, takže se k tomu nemůžu vyjadřovat, ale každopádně Bill Gates patří k té špičce nového světového řádu, a proto se taky musel vzdát veškerých pout, které měl k Microsoftu, protože už má dost peněz, aby nebyl v podstatě vydíratelný, tak jsem četl, že se vzdal naprosto veškerých práv k tomu a uvidíme, jak to dopadne. Jak to teď dopadne. A já jsem tady chtěl říct ještě něco, a to jsem teďka zapomněl, něco k tomu, no nevím, tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady o Tomáš Zlínský. Já vás zdravím, dneska jsme vás propírali, pane Zlínský. Slyšel jsem a když dovolíte, tak se drobně ohradím. Především, kdyby tady na alternativě posluchači, zejména posluchači, skutečně dostali tomu, že měří o jedním metrem, že umí číst mezi řádky, že používají selský rozum, tak nebudou stranit panu Okamurovi, protože já jsem pana Okamuru v žádném případě neurazil a vy to víte taky, protože vy jste mě neměl za to zastavit nebo zarazit. Ne, vy jste tam, teď vás zarazím, pane Zimkví. Vy jste tam mluvil o tom, že jsou
že jsou hloupí nebo něco takového, jo? Ne, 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 pane Kapale, já vám to vysvětlím. Já jsem panu Okamurovi řekl, tak když je tak chytrej, tak ať si udělá první pozádek ve své straně. Tak jsem to řekl, souhlasíte? Když tak si to poslechněte, já vím, co říkám. Dobrý, vy nemáte povinnosti pamatovat všechny moje slova, já vám to říkám. A já jsem neudělal nic jiného, než z toho před rokem starého použil pozadu, když jsem použil slova pana Okamury, kdy mě na začátku stačilo, já jsem položil obecnou otázku, co byste řekl tomu, kdyby vaši poslanci chodili někam do média, které na vás chydá jenom špínu. A ještě jsem řekl, stačí mě stručná odpověď. Tím to mohlo všechno skončit a nebylo co řešit. Bylo to těsně před eurovolbami. Pan Okamura, proč už je naučený z parlamentu a je politik, tak se zajímal, a kde to bylo, a kdo to byl, a tak dál. A když jsem mu to tedy řekl, tak začal vykládat paní Panová, jak je skvělá ženská, jak oni jsou féroví lidi a že lžou a tak dál, a tak dál. A vygradovalo to tím, že to vygradovalo, a pan Okamura potom, já už jsem měl zavěšeno, mě nazval lhářem, spadlého z Marzu, a já jsem mu dokázal, že já nelžu, že naopak, že on se mýlí. Poslal jsem mu to, pan Okamura, jo, mě na to ani neodpověděl, ani se neodmluvil. To je špatně. Toto všechno jsem zopakoval, proto jsem byl tak dlouhý minulé pondělí, jo. A kdyby si to posluchači poslechli a nevěděli, co se stalo před rokem, tak by řekli, a prosím vás, a co se nastalo? Vám jsem to celé ten sestřih poslal, můžu poslat ještě jednou. A potom můžou říct, jestli měří jedním nebo dvouma metrama. Všichni. Ale pan Okamura místo toho ještě pokračoval a říkal tehdy před tím rokem, že já se s nikým nedohaduji, já jsem chytrej, tak se dělá politika. A já jsem mu to odpověděl, ano, tak se dělá politika už 30 let tady. A všichni mají plné zuby. A pan Okamura zřejmě už si na to hodně zvykl. Takže já jsem, on řekl, že je chytrej, a já jsem teďka použil pouze jeho slova. Ani jednou jsem ho neurazil, protože pane Kapale, já jsem z domu slušně vychovaný, když chci někoho urazit, tak tomu nepotřebuji vulgarity, a tam tomu stačí inteligentnímu člověkovi, a za toho já se považuji, normální komunikace, bez problému, a dá se i tak urazit. Ale pořádku, tak toto všechno takto vzniklo. A co mě minulé pondělí pan Okamura odpověděl? Vůbec nic. Zaprvé mě řekl, že blokuju prostor pro další telefonát dlouhým hovorem, pan Okamura zrovna, který dobře víte, ví, že on sám je kolikrát dlouhý, když už opakuje pětkrát jednu věc, ale to je jeho věc. Dobrý, vy potřebujete pana Okamuru, ne, mně to je v pořádku. Ale druhá věc, co mě řekl, že ano, že psi štěkají a kolona jede dál. Já to nerozporuju. Je to vynikající, když na vás někdo poštěkává a vy se nedáte zmást a jedete dál. Jenomže já kritizuju pouze stav, že poslanci, jo, a vlastenci jedou, karavana vlastenická jede, a občas celkem pravidelně z té karavany sleze někdo, připlazí se, doslova připlazí domestikovaně k těm psům, ti psi je pokáliou, ti dotyční se vrátí na ty velbloudy, karavana jede dál, a v karavaně vůbec nikomu nevadí ten odér z toho smradu, z toho pokáleného psa. To kritizuji. Souhlasíte se mnou, to mě vadí. A jestli tady teďka někdo vykládá, že proč a jak a kobza vysvětluje, proč tam šel a proč tam nešel, to jsou tak dětinské výmluvy, já vám něco řeknu. Jestliže někdo spolupracuje s nepřítelem a Jirásek je evidentně nepřítel, protože se snaží znehodnotit SPD, a jestliže mě někdo nadává dokonce i do dobytku, a to tam taky zaznělo, tak já vám něco řeknu, tak to je spolupráce s nepřítelem, a spolupráce s nepřítelem se nikdy nezalizovala vlastenectví, ale jak kolaborace. To znamená, pan Okamura si neumyjuje pozádek ve své straně, můžou být jak jsou demokratičtí, ale ono je to jedno. Ani nemusí nikomu nic přikazovat. Ale jestliže je někdo vlastenec, zvláště vlastnost, tak nikdy nebude spolupracovat s nepřítelem. Jinými slovy chci říct, že na SVCS slušný člověk nemá co dělat, a jestliže tam je, tak má přinejmenším problémy s morálkou. Pane Zinský, já souhlasím s tím, že na médiu, já osobně, které by na mě nadávalo a jakýmkoliv a strašlivě mě škodilo, tak já bych tam taky nešel.
S tím naprosto souhlasím. Na druhou stranu mně nepřísluší, abych já říkal, tam smíš, tam nesmíš, tamhle to. Za prvé na to nemám vůbec žádný právo, za druhý to není ani můj styl. Já jenom můžu, jak říká pan Václav Klaus starší, když se to dozvím, pozdvihnout udiveně obočí. V pořádku, souhlasím, mně o nic jiného nejde, ale jestliže budete mít rodinu a představte, nebo budete mít nějakou stranu a chcete, aby ta strana byla věrohodná, věřím tomu, že tady toto, respektive budete tam mít takové lidi, abyste nemusel ani pozdvihovat to obočí. To chci říct. Mně o nic jiného nejde, já chci akorát tady toto. Já jsem vždycky sledoval morálku, já jsem se nikdy s nikým nedohadoval o pravdě a nepravdě. To je velmi relativní záležitost, ale morálka je jenom jedna. A proto mě tady toto mrzí. Já jsem pro tady toto, pane Kapale, já jsem proto, jo, aby toto se nedělo, udělal mnohem víc než všichni ti vaši posluchači. Co udělal ten Pepa ze severu? Vysílá zdravice, je to pěkné do každého pozadu. Co udělala pro věc paní Irena? Co udělali různí Michalové a všichni? Sdělují vám zprávy, posílají, zahlcují vám stránku, e-mailama a takové, ale pro tady toto jediný, kdo se veřejně ozval, tak jsem byl já. A nevěřím tomu, že já teďka zrovna, jo, jsem ten špatný. A co se týče paní Dany, tak paní Dana klidně, jestli chce říkat, že anonymně nebo něco takového, já nemám problém se bavit s kýmkoliv. Klidně paní Dana, ať mě kontaktuje, vy na ní kontakt máte, respektive ať mě nechá mail a já jí celou věc osvětlím a potom může ukázat, nakolik ona má jeden metr nebo dva. Já mám totiž dojem, že ono to začíná tak, jak to bylo s Havlem v 90. letech. To je prezident, to je skvělé. Za 5, za 6 roků všichni došli na to, že je to špatně, ale těch 5 roků si nikdo na něj nenechal šáhnout. A mám dojem, že s panem Okamurou je to to samé. Nic proti němu, jo, ale pěkné řeči umíme vést všichni. Podstatné to. Tak, protože už je hodně času, tak jo, já vám jasné, řeknu, pane Zlínský, jenom jednu věc. Hluboce se mýlíte, že jste jediný. Je spousta posluchačů, kteří mi píšou maily s tím, že se jim to nelíbí taky. To je málo. Jo? Je spousta posluchačů, kteří se jim to nelíbí. Ale já nejsem ani členem SPD, natož abych byl členem vedení SPD, tudíž tenhle ten problém není mým problémem a je smůla, že se tady tomu musí věnovat tolik času. Přesně tak. Jinak vás potěším, nebo respektive posluchače, je to tento můj poslední telefonát a já jsem k alternativě došel jak slepý v houslím. Já jsem se slušně živil a žil jsem i předtím a věřím tomu, že budu žít i potom. A jako to, co se tady předvádí, ne vy, vaše činnost je skutečně záslužná, ale jak se kolikrát lidé dívají tam, kde akorát jsou a nechcou vidět nic okolo, tak to je pro mě zklamání. Zejména, když jsou to vlastenci. Takže držím vám palce, všechno dobré a mějte se. Vy taky. Naschledanou. Tak pan Otoman Zlínský už nám nebude volat. Je to jeho právo. Tak já vemu ještě jednu SMS-ku. A znova opakuji, já neraz skáču do řeči, takže jsem neskákal do řeči žádnému našemu hostu, který dneska tady volal, tak jsem neskákal do řeči ani panu Zlínskému, protože má právo si říct svůj názor a proto taky se nedostane na všechny SMSky, já se za to omlouvám. Dobrý večer, pane Kapale, mám přátelí na Facebooku paní, která tam psala, že si požádala o ten příspěvek pro podnikatele 25 tisíc korun a za 3 dny měla peníze na účtu. Tolik k vaší výzvě. Zdraví vás Pavlína Střince. Tak paní Pavlíno, tak to je na závěr našeho pořadu docela dobrá zpráva, že aspoň jeden člověk byl uspokojen a dostal ty peníze. Byl bych rád, kdyby takových lidí, těch OSVČ, protože oni to nemají jednoduché, tak kdyby jich bylo víc. A kdyby se nedělo opravdu to, že by se zase ty peníze zašantročily do různých korporací, do různých takových podivných, například už pořvávalo české bývalé české aerolinie, dneska je to Smartwing, nebo jak se to jmenuje, že bez státní dotace, že zkrachují a já nevím, co ještě.
Není to česká firma, prodalo se to, celé aerolinie se prodaly za cenu jednoho leteckého motoru prej, takže proč bych jim dávali peníze. Tak a ještě jednu informace tady mám, poslal mi to. Tady mi to poslal, to musím ještě říci, Jirka z Pardubic k tomu Bin Ládinovi. Údajnou mrtvolu údajného Ládina jednotka s letníkem vzala na letadlovou loď, z kterého byl pohřben do moře. Opravdu bez pálení. Na té lodi ani technická možnost kremace není. Jinak zdravím a přeji hlavně zdraví. Jirka z Pardubic. Vím, že ČT nesledujete, ale dávali sovětskou filmovou epopej Osvobození, tak zda neděláte výjimku a jaký vztah k tomuto nestároucímu dílu máte. Pane Jirko, já jsem ten film teďka v poslední neviděl, protože ani nemáme možnost koukat na tyhle na večer na televizi. To vysílá. Ale viděl jsem ho už kdysi za minulého režimu, když to dávali poprvé v televizi. A mně se ten film líbí, protože já se hodně zajímám o druhou světovou válku a mám rád válečné filmy z té druhé světové války a považuji ruské nebo sovětské tehdy válečné filmy za jedny z nejlepších na světě a americké filmy, které byly v té době 65, 68, které se taky točily, tak ty byly úplně o něčem jiném, než se točí dneska a taky se na ně dalo dívat. Takže já ten film znám a líbil se mi, protože já mám rád takové ty filmy, které jsou dělané jako by hraný dokument, jo, takový, že tam jsou ty fakta uvedeny. Takže se mi to líbilo. Tak, vážení přátelé, to je všechno. Dneska já už se s vámi budu muset rozloučit a dáme prostor dalšímu studiu a dalšímu vysílání Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrý večer a pustíme si ještě jednou Tomáše Ortela a jeho